Dobrý den z Blanska, kde vám dnes představím byt o dispozici 3+1 a užitné ploše 62 m2, včetně sklepní koje. Samotný dům, který je po revitalizaci, naleznete na ulici Aloise Skotáka. Byt se nachází ve 3. nadzemním podlaží bez výtahu. Byt je vhodný k renovaci a novému majiteli dává možnost si jej přizpůsobit vlastním požadavkům. Dům se nachází v klidné zástavbě dalších bytových domů a zároveň v těsné blízkosti centra Blanska. Parkování je možné přímo před domem. Tento byt představuje ideální volbu pro mladé rodiny a páry, které hledají dostupné bydlení s možností rekonstrukce podle vlastních představ. Zároveň může být skvělou investiční příležitostí pro ty, kteří hledají vhodný objekt k pronájmu. Dispozice bytu byla historicky upravena a nabízí samostatnou kuchyň, koupelnu, oddělené WC, jeden průchozí a 2 neprůchozí pokoje. Pokud vás tento byt zaujal, neváhejte si sjednat prohlídku, kontaktujte nás, těšíme se na vás.